lidi, tady Jakub Hájek a dneska, čekejte chvilku, do piči, tady špatná klika. A dneska mám představit novýho kámoše, tady Kastnera. Tak. No a Můj už nám mobil. no, tak dále začnu. Ale to nejde. No a myslím si, že budu natáčet fackovací challenge. No to ty si Ne, jak se dopadne. Vidíte, postupně větší, ale se vzdáte program. Tak chci začít. Takže začíná se novou. Tak očekávajte to na YouTube. Čau.